Takže čau lidi, dneska jdeme dělat video, jdeme lidem zvonit na baráky a budeme jim i do toho lítat, do dveří. Takže bude to zábava, doufám, že dáte odběr a like a nezapomeňte si vzít nějaký jídlo a takové věci k tomu a jdeme na srandu. Takže tady máme krůkamo 3 kokotů. Takže na koho jdeme první? Já bych šel tam do rohu. Ne, Gabrieli, ty nic nedělej, ty jsi pásrač. Jdeme sem tady. Jdeme tady. Děj, běžte tam nahoru. Počkej. Lidi, on jde pán, takže budeme muset čekat. Musíme počkat, protože nějaký kokoti tady jsou. Čukte na ně. Vidíte, ty vole, to jsou nějaký postižený lidi. A příště uděláme díl, kde půjdeme tam nahoru, tam staví barák. Tak tam půjdeme. Můžeme. Lidi, tady kokot. Lidi, oni jsou fakt kokotí úplně. Oni tam prostě šli a úplně to tam málem rozbombardovali, ty vole. Hej, kolový další! Kamo, drž hubu, ty blbečku. Půjdeme na další barák. Tam zazvoníme na 2 lidi, půjdeme na další. Takže kdybyste chtěli part 2, dejte tady 10 až 20 lajků a uděláme part 2. Počkej, já jdu. Ty sračko. Běž se dolů. Proč? Lidi, počkejte, já tady vás máčku. Strejte. Já nezdrám tak daleko, protože vím, že tady nás neuvidějí. Protože tady v oknu nejsou. Hej, kámo. Tam už ne. Flying shot. A teďka jdeme na prvního člověka, který mu napálíme do dveří. A možná je i rozbijeme, takže... Hlavně já, Tady ten je takzvaně, ty vole... Big Mac. Jo, takzvaně Big Mac, ten, když do toho napálí, tak se to celý rozbije. Já nemám Dobrý den. A lidi. Já jsem babku. Lidi, já našel babku. Čím to lidi? Wapo, tu sedla, wapo. Nice. Takže jsem byl... Půjdem dolů. Pojď ty sračko. Sračko! Když tak lidi, mě 10, jemu 8, bude mu 9 v dubnu. Tady tomu je 6, tamhle tomu je 4. V pondělí měl narozeniny, ten kokotek, takže už mu je jakoby 5. Dobře, stůj. A neskákej ty sračko. Musíme jít pohromadě. Ne, tady nezvoníme. Když tak rychle zdrháme, jo? Tak zaklepeme jenom. Počkej. Kokotku. Lidi, ono tady jde mega mostí, tak musíme jít zpátky nahoru. Ale lidi mi nemůžou udělat nic, tady je mega moc lidí, mega. Tak lidi. My aspoň zazvoníme tady pro video. Jo. Nejne. Počkejte. Lidi, tam někdo jde. Musíme být ticho. Nesmíme potom říct ani slovo. Ale se.
Tamhle paní. Lidi, teďka jde nějaký starý pán a paní. Dobrý Dobrý den. den. Dobrý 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 den, pane. Lidi, musíme počkat, až vyšle vodou. Že oni jsou starý šunky. Pojď doma. Lidi, jdeme na to. Už to vypadá, že šli asi do píči. Počkej. Tak lidi, dáme všechny. Zdravím. To jsou budu. Lidi, oni to úplně kryjí. Jdeme, rychle, rychle. Jdeme, pojď sem. Pojď sem, pojď. Lidi, takže už jsme zazvonili na 3 baráky a uděláme to 4. Lidi, čím víc budeme mít odběru, tím víc budu vydělávat. Potom si koupím nový barák, potom koupíme nový barák. Můžeme jít třeba bydlet sem. Tam můžeme bydlet, ty vole, to bude jak v hotelu. Prostě tam napájíme někomu do dveří a zdrhneme. Tak tamhle ta píča. Čerty. Hej, čau! Hej, my děláme video, že lidem boucháme na dveře. Už jsme udělali na 3 ty. Tam jsme zazvonili, tamhle v tom baráku. Nic ještě. Hej, Hele, co? Do píči, přestaň. Píči, běž do prdele. Hej, co to je? Co to je? Hele, lidi, co to je? Dřevo. Lidi, tady je prostě dřevo, jen tak. ty dveře, ahoj, děti. Ne, ty vole, jsi kokot. Tak to nazvedni pro content. Pro content, dělej. Nazvedni to pro content a hoď to. Dělej pro content. Lidi, já to pro content udělám, tak